shodná s tím, co si představujeme jako řešení pro boj s klimatickými změnami, snad jenom s tím rozdílem, že možná některé věci, které děláme proti klimatickým změnám, spíš sledují tento cíl. Proto z pohledu ekonomického, anebo i z pohledu emise uhlíku jsou někdy zpochybňovány. Příklad bionafta. Podle mého názoru bionafta je typický nástroj toho, jak vytvořit pravděpodobně primitivní, počáteční, ale nicméně nějakou rezervu pro případ, že se zase spustí nějaká ropná panika. To je jedna věc. Druhá věc je, čili myslím si, že když potom zhodnotíme řadu pochybných věcí, které nicméně jsou vyhodnocovány z Kyotského protokolu, a posoudíme ještě z tohoto druhého pohledu, tak to rácia tam bude víc a může být pozadí snaha soustředit pozornost spíš na to klima, který někdo monopolně vlastní, než na tu dobu, kde by to mělo cenový vliv. A v této souvislosti možná by stála za pozornost znovu ta křivka ceny, taková ta plekata zebrák, je tam kombinace všech těch jednotlivých národních nebo těch přínosů jednotlivých dodavatelů a té ceny. Když se podíváme na ten pík, který je teda v běžných dolarech, že není to nějaký stálý dolar, pak je možná ta křivka vypadá podstatně jinak, tak vidíme tam nepatrný, hledáme zdroj toho poklesu těžby, který by vytvořil taky funkční vzrůst cen, tak samozřejmě nevidíme politický a nevidíme měnově na nějaký vliv, ale vidíme třeba nepatrný pokles nigerijský těžby, tam byly nějaký stát, nějaký kmenový nepokoje. A je tam několik takových drobných událostí, které ve svém souhrnu představovaly, já nevím, 0% pokles těžby, který by volal 30% vzestup ceny. Ale ta cena, to v podstatě není cena, za kterou se ropa kupuje, to je cena, za kterou se ropa hodnotí, což je úplně na derivátových trzích. A kdybychom se na to podívali ve stálých dolarech, a dejme tomu z okamžiku té špičky, tak stejně v roce 79 budeme mít zhruba stejnou nebo možná vyšší cenu. Mám pocit, že ta ve stálých dolarech, které by byly diskontovány k okamžiku tady toho 149, nebo kolik tam bylo ceny za barel, takže to bylo výš, než těch, že to bylo na nějakých 160 nebo na 180. Čili největší poučení pro nás, co by se stalo v okamžiku, kdyby naléhavě působil pocit ropného zlomu, je pravděpodobně zkušenost s období po šoku 79, a tu zkušenost máme v tom, že to trvalo asi 2 roky, než by se projevila první přizpůsobení, byla poměrně značná a dlouhodobě potom se promítla i do prudkého poklesu ceny ropy, dokonce drastického. A poslední poznámku, a umlouvám se, že vám zabírá tolik času. Když se díváme na, když porovnáváme export ropy a těžbu ropy, to je zase tam ty protínající se křivky, ale možná, že když se na to díváme a vidíme třeba, že například v Saudské Arábie, tam jsme to měli i v detailu, například v Saudské Arábie, že je asi půl milionu barelů, už dneska rozdíl mezi produkcí a exportem, tak to není, jak bych to nepovažil, spotřebu té země. Samozřejmě tam spotřeba, ale ono jim moc nebude. Tam hlavně to jsou rafinerie, které působí na severu země a to znamená, že část té surové ropy je nahrazena, vývoz části surové ropy je nahrazena vývozem produktů. Čili neznamená to, že se snižuje dostupnost petrochemické produkce, ale že se prostě přesouvá, že tyhle ty...